utkání 19. kola divize F mezi městskými kluby Havířov a Karvinám B se hrálo 23. dubna 2023 na městském fotbalovém stadionu v Postřední Suché. Hosté byli lépe postaveni v tabulce, na třetím místě domácí na osmém. Před 360 diváky začali ofenzivněji karvinští, nicméně domácí celek pod taktovkou Miroslava Matušoviče se snažil o vyrovnanou partii. Po faulu v domácím pokutovém území kopali hosté v 7. minutě penaltu a Kokova si s jistotou proměnil. Poté se do několika slibných akcí dostali také havířovští, ale zkušenost a sehranost byla přece jen na straně hostů. Do kabin se šlo tedy s výsledkem 0-1. Druhý poločas v podstatě měl podobný průběh. Domácí sice občas zahrozili, ale karvinské Bčko bylo přece jen lepší a hlavně produktivnější. V 67. minutě po rychlém útoku z levé strany upravil Guimarães da Silva na 0-2 a tentý hráč se zapsal mezi střelce ještě jednou, když v 90. minutě po dlouhém pasu přehodil domácího brankáře do prázdné brány a stanovil tak konečný výsledek na 3-0 pro hosty. Derby městský fotbalový klub Havířov, městský fotbalový klub Karviná B, 0-3 po poločase 0-1.